začínáme, počkejte, my to trochu stěšíme. Boxy na 360, nevím, jak jsem to bude, asi hrajete to taky? Když tak dejte lajka. Hrajete GTA 4. Nebo komentář. Jau. A tohle je vlastně naše nová série. To zapomněl říct, ne? Že měli se nám rázku, že jo? Jo. Jo, a tady je Zimík. Ježiš, to nevidíte. Jsem se budí. To bylo jen takový prosám. Já budu skočit. Tak tady být mi jedna. Takový věc nevidíte, v našem videu nejlepší. Já hodně jít jsem vylez nahoru. Ne, zpátky jdi nahoru, neposloucháš. Dělej. Ty neposlouchat. To být zlobivý chlapeček. Já vylez nahoru a střuje po policajte. Dobrý nápad víc. Ne, vylez nahoru, až se zapiju. To je jaký gay? Jo, hrajem gay Tony. Takže gay. Ne? Jo. Au, tak už. Ty vo. Jak ošukáváš ty se. Dělej. Tak je po nás. Jsou to hajzlové, ty poldové. Jo, ukaž se My jim si tam. se budeme loučit dřív, jako v tom mrázku. Protože my znovu točíme na mobilu. Ne, ještě jsme si nekoupili. Ještě nemáme ještě nemáme ten debilní ten. Jako máme ho, ale nemůžeme. Internet nemáme. Nebo počkej, já se můžu připojit na naší Wi-Fi. Hej Dominiku, ukaž jim tam tvůj ksicht. Ten jsi mi ještě nikdy neukázal. You sexy, I know it. Yeah. Ukaž jim tam obličej. On ti řekl pako. Já jsem řekl fako. Chyťte tam to? To by se bude líbit možná i. Co to je? Bryle, kluci. Ukážeme vám, jak se šíří ve městě. Jsem mafián, viď? Lukášu. Já sradit lidi. Já vám teďka ukážu, jak vysparkovat z auta. Já to bylo. To jsi teda pěkně rozbil hubu. Hele, mám to skočit? Co? To mi skukádek. Když si dám teme. Musíme doběhnout tamhle pro auto. Co se mi taxíky. Taxi. Jo, tamhle na mě čeká. Píčeme. Hej ty, umíš Will. Ještě jedu na písky. Jo, to nemůžeš, to máš už cestující. Jedem! Jau, co dělá? Já jsem chtěl svést. Je, to Jít je. za auto. To nemělo alarm, jo. Jaký? Co mám ještě můjší? Rybátky! Ty to nebylo tvoje. On ti ukradl auto. Chyťte ho. Nemám si dát obrňáka? Mrdlina moc není obrněná. Hej vy, promiňte. Já jsem nechtěl. A to asi policajtům nevysvětlím. Ty je takhle přijel, jo. Já skočit. Ty vole. Já vychytat. Jako na to sklo, jo. A dneska máme nějak trošku lepší grafiku. Jo? Jo. Tak jsem trošku poladil ten Xbox, víš?
Když tak byste se ptali. Jau? To policajty fakt nesnáší, to vám řeknu. Jo, viděl jsi Lady Gaga s těma červenýma a vlasama. Tam byla Lady Gaga? Jo. Ale Lady Gaga má modrý, ne? No to už to skočit. Tam byla s růžovýma. Jdem. Sice mám pěkný zničení. Hej vy, uměte já je zabiju, až už to dělám. To když, to policajtní nevysvětlí, že jste skákal a on to umějí.